Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás připravenou takovou minisérii o šachových plánech a o šachových mistrech. A začínáme štajnicem a mám pro vás dneska 10 diagramů a chci vám ukázat na to, jak se ty šachy hrají dobře, když máte šachový plán. A začínáme prvním diagramem. Jste na tahu a sami sebe vyzkoušejte, jestli byste v této pozici našli a zahráli správné plány. Takže co pak si myslíte, že bude hrát bílý v této pozici? A když to máte nějak vymyšleno, tak vám chci říct, že to je všechno trošku jinak. Protože ten štajnic si řekl v této pozici, kde je soupeř slabý. Protože platí pravidlo, že máme útočit tam, kde je soupeř nejslabší. A v této pozici je soupeř nejslabší tady na těchto černých poličkách. Dobře, víme, kde je soupeř nejslabší, potom potřebujeme nějak zaútočit na slabé černé polička černého, to znamená, které bílého figurky dokáží dobře útočit na soupeřových slabých černých poličkách. A je to tento střelec a tato dáma. A jsme právě u toho plánu, kde byste, kdybyste byli bílýma, chtěli vidět dámu a chtěli vidět střelce. Jasně, že tohoto střelce byste chtěli vidět na D4, to je jasný. Ale co s tou dámou, kde by ta dáma z E2 byla nejlepší? A když si tu dámu takto vezmu do ruky a dámu na H6, tak vidíte, že to dává plán. Když dáme střelce na D4, dámu na H6, tak se to tomu černému bude krásně bourat. Takže v této pozici, když se vás zeptám na to, jaký máte plán, tak mě řeknete, že bílý zahraje dáma na D2, protože chce hrát dáma H6, černý zahraje třeba A5 a bílý zahraje střelec na D4. Protože ví, že tam patří střelec a hlavně dělá si místo na H6. Pak to všechno dává smysl a není to obtížné. A chci říct to, že takové příklady, to je nejlepší cesta, jak hrát dobré šachy, protože samozřejmě si můžeme říct, že ten plán je obtížný. Je to těžký ho najít, ale když budeme znát takové typické pozice a typické plány, tak najednou si to budeme pamatovat. Na konci videa vám všechny ty pozice ještě jednou zopakuju a uvidíte, že během 2 sekund najdete správný plán. A po G5 samozřejmě se ten černý může za chvilku zdát, protože přijde E x F5 a kdyby to teďka vzal G x F5, tak přijde G6, docela smrťáček, dáma G6 a vzetí na G7 by se ten černý vstal, protože by měl figuru méně. Z tohoto důvodu ten černý vzal jezdcem a ono to nepomůže. Vzetí a G6, stejný motiv a Blackburn se tady vzdal. Pojďme se podívat na druhý diagram a tady se vás zeptám, jaký si myslíte, že má plán ten bílý, co tady ten bílý bude hrát. Dejte tomu třeba 5 minut a snažte se pochopit tuhle tu typickou partii. Takže nejlepší je, černý může být slabý zase někde tady u krále a je dobré vyhnat toho obránce. Potom, když dáte tohoto jezdce na G4, tak věřím tomu, že se to bude trošičku rozpadat. Je dobré ale mít plán pro všechny figurky. Takže co si myslíte, že tento jezdec jde na G4? Tato dáma, ta půjde kam? Ta půjde určitě na H4, když bude zahrána ta G5. A kam půjde tento střelec? Tento půjde na E4. A já chci říct to, že je potřeba mít plán pro všechny figurky. Takže chceme mít tohoto na E4. Chceme zahrát G4, G5, abychom vyhnali obránce a dali tohoto jezdce na G4. Když vyženeme obránce a ustoupíme jezdcem, tak se jenom podívejte, že tahle ta diagonála bude smrtící diagonála pro toho černého. No a ten závěrečný úder asi připraví dáma, když bude někde na H4 a budeme útočit na H7 nebo na G7. A to je plán. Máme v této pozici plán pro střelce, dámu, jezdce a střelce a můžeme někdy přemýšlet, že ty věžky dáme nějak do boje přes třetí řadu. Takže to je plán pro všechny figurky a přesně takto hrál štajnic. Je možná překvapující, jak ti staří mistři opravdu věřili svým plánům a
Ty jejich partie nebyly takové náhodné. Samozřejmě ty jejich plány vycházely proto, že soupeři nebyli tak silní a neuměli je včas pochopit a zabránit jim, ale pro nás je to výborný takový materiál na to, jak hrát šachy. Takže jezdce na G4 podle plánů, tento střelec se stává zabijákem, tento půjde na E4 a bude útočit na H7 a dáma půjde určitě na H4 a bude útočit na H7. Tento jezdec potom možná vezme něco, co se hne na pole H6, F6. To je plán a bílý vyhraje. Takže jdeme na to. Dáma H4, střez na E4, F5, vezmem, dáma H7 a vlastně ta partie moc dál nepokračuje. Podíváme se, jak teda ta partie pokračuje. Dobře, i v této pozici bychom si měli říct, jaký chceme najít plán. A vždycky začínajme tam, kde je soupeř nejslabší. A soupeř nejslabší určitě bude na poli E6. Takže v tomto okamžiku už není potřeba mít na E4 střelce, ale dobré ho mít na H3 a napadat slabinku. Skoro všechny diagramy a skoro všechny plány mají společnou jednu věc. Je důležité vědět, kde má soupeř slabinku a na tu zaútočit. Je důležité vědět, na co máme hrát a proto teďka ten bílý zahrál na G2, šach na E5 a běž forma B5, vzetí a střelec na H3. Ta partie za chvilinku nepokračuje, jenom se podíváme, jak ty útoky na ty plány jsou fakt smrtelné. Střelec na C6, vzetí na D4 a šach na A3. Mat na G6. Všechno ale tady začalo právě v tahu G4, anebo ještě před tím tahem. Prostě někde tady si ten Steinitz řekl, co budu hrát v této pozici, na co to budu hrát. A prostě věděl, že zahraje G4, G5, vyžene střelce, dostane tohoto střelce jako jedinýho na takovou diagonálu. Tento jezdec odskočí na G4 a tento půjde na E4. To byl typický plán, ale pozor, když se to všechno stalo, tak někde v této pozici si musel ten bílý říct další plán. Už jsem za na H7, ještě potřeba ten plán trošku vylepšit a podívat se znova, kde má ten černý slabinku a má u na E6. A přesně tohle to byl ten plán a přesně tohle ten správný čas se dostat do dalšího diagramu. Dobře, natahuje bílý a co si myslíte, že tady bílý bude hrát? Toto je takové hodně lehké, tak vám dám třeba 5 sekund a jak to vyřešíte, tak se podíváme na správné řešení. No a bílý je tady vyhraný, protože výhoda dvou střelců je samozřejmě známá poučka, že jsou nejsilnější v koncovce, ale další z jejich předností je, že můžou být vyměněny ve vhodný okamžik za nějakou další figurku a teda ta výhoda dvou střelců může jít do výhody výborný střelec a špatný střelec, protože špatný střelec je na D4 pěšec a teda my můžeme toho pěšce napadat. Víme, že ho napadneme na C1, na B2 a na D4 a tady takto nejsme daleko, abychom ho takto obklíčili. Když vezmeme na D4 pěšce, vyhráme partii a proto všechno musí začít, že vyměníme tohoto za tohoto jezdce, přitáhneme si takovou figurku na E4 a potom zautočíme na D4 a vezmeme ho. Takže to je plán a vidíte, že plány v koncovkách bývají jednodušší, protože tam je méně figurek a s méně figurkami jsou ty plány lehčí. Takže vzetí, jdeme na E2, zahráme ještě G3, aby nám náhodou někdy ten černý nevzal na H2. Takže stalo se, jdeme na D3, jdeme na E4, pokusíme se vyměnit střelce, samozřejmě s tím ten černý nebude souhlasit, zahrám B5 a i to je takové hodně dobré si zapamatovat, že je dobré zafixovat soupeřové pěšce na barvých střelce, který ho má. Stalo se? No a jakmile vezmeme tohoto, pak budeme napadat tohoto. Takže jdeme si vzít na D4 pěšce, napadneme ho, protože nejlepší plány jsou, když napadáme pěšce a stane se teďka a po G5 se ten černý vzdal, protože vezmeme tady, napadneme tady a asi půjdeme do pěšcovky, kterou ten bílý vyhraje. Ještě jednou,
Ten plán a ta výhra někde tady začínala v pozici, kdy si ten bílý dal plán pro všechny své figurky. A řekl si, že v této pozici nepotřebuje tohoto střelce, nepotřebuje, aby ho nějak obtěžoval tento jezdec a dobře si vyhodnotil, že tu pozici vyhraje právě na špatného D4 pěšce, špatného střelce a aktivní postavení svého krále a napadnutí na B2. Dobré vědět, dobré znát, dobré si pamatovat a dobrý čas jít na další diagram. Tak jo, v této pozici je na tahu černý a co si myslíte, jaký je tady nejlepší plán černýho? Černý potřebuje plán pro všechny své figurky. Tato figurka je dobrá figurka, protože napadá na E4. Věžka je dobrá figurka, protože může napadat na A2, na B1 a stojí výborně. Dama ještě je fajn, je aktivní, je tady někde u těchto políček, může někdy napadat, třeba kdyby šla na G6, na E4, takže víme, kde je slabinka. Ale k čemu máme tohoto jezdce? A přesně tohleto je plán, prostě pojďme si říct, ke každé figurce, k čemu máme, a kde bychom chtěli vidět tohoto jezdce? A já věřím, že byste našli nejslabší bod v táboře bílého. A to je D4. A plán je na F8, E6 a na D4. A když se na to podíváte, tak v této pozici je možná černý o trošku lepší, ale v této pozici je černý už skoro vyhraný. V této pozici potom už možná stačí vyměnit dámy, a převaha v aktivitě černých figurek bude tak velká a tak ohromná, že prostě bílého pozice to neudrží. Takže máme plán a vidíte, jak můžeme potom hrát dobré šachy. Šachy, které nás posunou k další výkonnosti. Dobře, ještě dáma G6 nemusíme měnit a napadneme dvakrát na E4. Tím pádem přivážeme soupeřové dvě figurky k obraně. Vylepšíme jezdce. Stalo se? A napadneme slabinku. Opravdu je důležité vědět, kde má soupeř slabinky a napadnout slabinku je vždycky dobré. Platí pravidlo, že dobrá figurka, která napadá, protože tím přivážíme soupeřovi figurky k obraně a dává smysl, že napadající figurka bývá lepší než bránící figurka. Na F3 kůň můžeme vyměnit a vezmeme si pěšce. Samozřejmě po téhle ztrátě ten bílý se vzdá. Půjdeme na G5 a nejde vzít na E5, protože je šach na F3. No a nakonec to už moc nepokračuje. I tady je možné, že by si ten bílý vzal na E5, ale protože právě napadáme na B2, abychom vzali na B2, na B3 a jednou na C4. Důležité je vědět, že napadáme slabinky. A jdeme dál. Jdeme na dalšího štajnice. V této pozici je na tahu bílý, je to takový typický plán a je dobré ho znát. Takže co si myslíte, že v této pozici by ten bílý chtěl hrát? Chci plán pro všechny jeho figurky. Takže k čemu máme tohoto jezdce? Ten jezdec nenapadá moc slabinek. Na F7, na G7, na H7 je možná ten černý slabší, ale tam není nejslabší. Nejslabší je zatím na poli D6. Černý nemá černopolního střelce a pole D6 bude slabé. A tím pádem je všechno jasné. Zahrát C5 a toho jezdce dát na C4 a na D6. A jen se podívejte, když tady ten bílý bude mít toho jezdce, tak ta pozice tomu černému se bude opravdu bortit a prostě ta výhoda bude ještě větší. Z toho důvodu C5, samozřejmě ještě je to i možná obrana tahu B6, a kdyby teďka zahrál ten černý B6, tak opravdu stačí napadat slabinky. Takže určitě nechráněná figurka bývá slabinkou, dáma F3, běž na B5 a dál můžeme napadnout nějakou slabinku a třeba střelec na B5. A vidíte, že se to tomu černému nějak všecko nějak bourá, protože pak zahrajeme C6. A mít tady pěšce, tak to už není malá výhoda, velká výhoda a to už je výhra. Takže proto zahrál ten černý F6. No, dáme to jestli na C4, dáme ho na D6 a zahrajeme F4. Dobře. A teďka ten bílý ho
a ještě jednou zamáčkne a zahraje f5. No a tak se podívejte, že tento jezdec nemůže na g6, nemůže na e6, takže to je takový nešťastný jezdec. Tento střelec nemůže na e6, na c6 může, ale tam bude asi hnedka vyměněn, ale nikdo se nevyrovná tomuto jezdci na d6. Takže asi ještě možná šlo šach na c4, ale potom by se ten černý nějak vysvobodil. Vzetí, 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 vzetí a věž e5 by šlo hrát, že by mě ten bílý měl o kvalitu víc. Ale možná jednodušší je nedovolovat tomu černému, aby měl nějaké šance. A proto se zahrálo f5, šach a g4. Ten černý je úplně zmáčknutý v konzervě a po g5 ta partie se rozpadne. I tak se podíváme až na konec. A určitě nejslabší teďka ten černý může být tady u tohoto krále. Takže dáma h5, šach na f7, šach na g5, f6, dáma h6, jezdec h7, dáma f6 a věž bere e5. Černý se vzdal. Ano, samozřejmě se to dalo čekat, protože ta partie, když dáte sem jezdce, dlouho nevydrží a prostě neustojí dobré tahy bílýho. Takže ještě jednou je dobré si zapamatovat, že tento jezdec na e5 je dobrý, ale na d6 může být ještě lepší, když najdeme místo, kde je ten soupeř nejslabší. Pojďme se podívat na další partii a v této partii je na tahu bílý. A co si myslíte, jaký tady bude správný plán bílého? No a bílý by chtěl vyměnit dámy, protože na b4 je slabý pěšec. Pak zahraje jenom f3 a zahraje tímto střelcem na e1, vezme si pěšce a vyhraje. Vypadá to všecko jednoduše, ale všechno začíná tam, kde má soupeř něco slabého. Musíme zautočit na slabinky, takže dáme dáma na d7, když to vzal, tak je to jednodušší, a f3. Šlo hrát na e8, vzetí takto, vzetí na d6, a vzetí na b4, ale tady pozor, tady by ten černý měl nestejnobarvné střelce. Proto pravdu v těch koncovkách je dobré vyhodnocovat ty obrázky a ty pozice, do kterých chceme jít, a z toho důvodu ten bílý zahrál f3. Potom tahu f3, ten černý už nemá žádnou šanci, protože jdeme si vzít toho pěšce. Stále máme dva střelce. Zahrajeme král g3, je zde na a5, toho si pochráníme. Vezmeme, vezmeme, vezmeme a jdeme do koncovky, kde je volný a pěšec. A je stará pravda, že jezdec nemá rád volné hraní pěšce, k tomu střelec, k tomu slabý na d6 a k tomu plán jít na g5 a napadnout další slabinku. Takže plán začíná tam, kde je slabinka a prostě dál to nejde hrát. Další ukázka na to, jak je dobré mít plán, a pojďme se podívat na tuhletu pozici. Vypadá to jednoduše, ale není to tak jednoduchý. Kde si myslíte, že ten bílý a samozřejmě zahraje tah B4, aby zablokoval na B5 špatného pěšce, protože pak ta pěšcová formace toho černého bude taková obtížná pro toho střelce. Ale ten bílý chce mít figurky. Ten bílý chce mít figurky, aby napadali. Takže otázka na vás, kde má stát tahle ta věžka? Dobře, já zahraju B4, vzetí a vzetí, ať to je jednodušší. Kde má stát tahle ta věžka? Ještě takto. Takže kde má stát ta věžka? A věřte nebo ne, ta věžka má napadat. A má napadat na C5, protože napadne i na B5 a napadne i na D5. Takže jasně vidět, že věžka na D4 nestojí špatně, ale na C5 stojí o hodně líp. To je plán. Tento střelec asi bude napadat na B3 anebo na E2, to se uvidí, jestli budeme napadat víckrát na D5 anebo na B5. Tento jezdec může jít třeba na D4 a tato figurka určitě s radostí jednou takto vykruše a všecko vyzbírá. Ale pozor,
Máme plán pro věžku, střelce, jezdce a krále na F2. Máme plán pro celou partii a tohle to je přesně to, co dělá dobrýho hráče hráčem. Dělá si obrázky o tom, ne o tom, co bude hrát jeden tah, druhý tah, ale dělá si obrázky o tom, kde chce mít své figurky, kde je chce vidět a jak tu pozici chce vidět za 5-10 tahů. Takže pojďme. Běž D3, protože jdeme na C5. Tak, nějaká příprava. Tak, tento napadá na slabinku tady, tento napadá tady, věžka napadá všechno a všechno vyhrajeme, když půjdeme sem, anebo půjdeme sem. Když napadáme, tak soupeř se brání, soupeř je pasivitě a prostě pak tu pozici lehce vyhráme. To byla krásná ukázka na to, jak ten plán je důležitý. A pozor, i když to neznáme, i když jsme třeba nevěděli, jak tohleto hrát, tak je dobré si to zapamatovat, je dobré to vědět a je dobré si říkat, jo, to se mi líbí, to vypadá jednoduše, tak to bych to taky chtěl hrát. A je dokázáno, že to, co jsme jednou viděli, tak to potom naše hlava se snaží znova zopakovat. Takže někdy možná ve vašich partiích něco podobného se stane a ani nevíte jak, ani nevíte proč a prostě jednoduše zahrajete takové tahy a budete hrát přesně jako Steinitz. Proto se říká, že nejlepší hrát a nebo nejlepší je se učit od nejlepších hráčů světa. Až Steinitz určitě může být dobrý učitel. Tak jo, je tady Steinitz černýma, je to rok 1899, wow, už je to úplně dávno. A co pak si myslíte, že tady ten černý má hrát? A doufám, že vaše přemýšlení začíná správně, že byste chtěli napadat soupeřovou slabinku. Takže jak tu slabinku budete napadat? Tohoto jezdce dáte na F6. To bude napadat tu slabinku, jasně. Ty věžky půjdou určitě na Ečko, aby napadaly slabinku. No a ta dáma může jít na A5, na B4, a nebo může jít na B6 a napadat na E3. Když se podíváte, tak je to opět o slabinkách a je to opět strašně jednoduchý. Věž E7 dělá si takovou dobrou cestičku pro toho jezdce. Nejsou tam žádné náhodné tahy, prostě všechno dává smysl. Napadá jezdec z věž, určitě tady bude za chvilinku ještě věžka, dáma na B6, a dobře, tak ten bílý to nevydržel, tak jsme si vzali toho pěšce, za pěšce, vzali jsme jezdce F6 a je to samozřejmě potom na konci s figurkou víc bezproblémová výhra. Ono se to stává to, že když hrajete dobré tahy, tak ten soupeř to potom nevydrží, prostě stejně nevydrží v obtížných pozicích hrát dobré tahy, dobrou obranu a něco podobného se může stát. Ale i tady je dobré pamatovat si, jak tu pozici postavit, jak ty figurky mít, jaký chcete mít obrázek a jaký chcete mít plán. Žádné náhodné tahy, že hrajete vlevo a potom vpravo a na západě a na východě, ale prostě máte plán a dává to smysl. V této pozici je černý a co si myslíte, že tady může být nejlepší plán černýho? Je dobré si najít nějaké políčko, které může být slabé a na které byste chtěli zaútočit. A nejslabší políčko je D3. K tomu by ten černý měl zahrát B5, C4. Na tom D3 to neudrží a tento jezdec na to bude čekat a půjde na C5 a půjde na D3. Jezdec na D3 vám tu partii vyhraje. Takže možná jste se netrefili, jako jsem se netrefil já, co je ale důležitější, si tuhle tu partii zapamatovat a opět ty vaše tahy ve střední hře začínat tam, kde je soupeř slabší. Takže pojďme. A5 může být, B5 samozřejmě, C4 to už je boj o pole D3 a všechno dává smysl vzetí a jdeme na poličko D3. A4 ještě víc přišpendlíme a E4. E4 to je jenom boj o to naše poličko, které prostě rozhodne partii. Samozřejmě, kdyby přišlo E3, tak je to úplně jednoduchý. Věž po jedna, dáma G6, E3 a dál se nemusí hrát, protože bílý hraje bez tohoto střelce, bez tohoto jezdce a ještě dostane nějaký mat na G2. Krásná partie, pojďme se podívat do konce, třeba do koncovky.
Je jenom jde vidět, že je teďka důležité nerozehrát tomu bílému jeho figurky, takže jdeme do koncovky, tam se to ukáže nejlíp, že ten bílý má špatné figurky a s tímto jezdcem, tady s tímto pěšcem, s touto špatným pěšcem tady, nebo někdy tady, prostě vždycky vyhrajete. Takže přišlo H3, tím pádem někdy bude slabé na G3, takže to naznačíme z jedné strany a pak to vyhráme z druhé strany, třeba takto. Pěkný vyhrávající tah, ale ono to není náhoda. Ono to všechno někde tady začalo, kde prostě možná v té době si zapálil Steinitz doutníka a řekl si tak, co tady budu hrát. A určitě přemýšlel na to, jak se dostat na políčko D3. Podle mě hodně pěkné, hodně poučné a právě proto mám rád ty příběhy z šachových legend a ty šachové partie starých mistrů, protože v tom jsou ty šachy ještě tak překrásné. Pojďme se podívat na další diagram. Máme tady hodně. Takže, co pak si myslíte, že tady tuto pozici ten bílý bude stavět? No, bílý chce dát tohoto jezdce na A5. Potom tento jezdec je dobrý, tato věžka bude určitě zdvojená na sloupci a když to půjde a budeme mít tohoto jezdce na A5, tak možná vybojujeme políčko C6, které obsadíme věžkama. Potom možná vyměníme tohoto střelce někde přes C5 a jakmile vyhrajeme C sloupec, tak se podívejte, že nejslabší černý je na E6 a na A6 a nebo na G7. Takže ne pokaždé je to tak jednoduché, že bychom dokázali bojovat tak jednoduše o slabinky, ale musíme se o to aspoň snažit a pokoušet. Takže pojďme na B1. Ten tah nedává smysl, když ten plán nemáme, ale když ten plán máme, tak to dává velký smysl, protože to jde takto. A jenom chci říct to, že všichni velmistři a prostě nejlepší hráči světa se učili od Steinitze, Laskera, Aljechina, tak prostě pojďme se taky podívat na jejich partie. Takže na D2, na B3, na A5, začíná C8, protože tam dáme výšku zdarma, zdvojíme na C-čku, vidíme, že na poli na C6 jsme samozřejmě nejlepší, tak jdeme tam. Vezmeme si na D8 střelce, ovládneme na C7. Už říká Němcovič, že když ovládáme volný sloupec, tak nejlepší je potom ovládnout ještě řadu. Takže na C7 a vidíte, jak se ta výhoda toho bílého zvětšuje. Další překrásný tah, střelec na H4 a ovládnutí všech slabých černých políček táboře černého. A jestli všecko platí v šachách, že dává smysl, tak to ten černý neudrží a prostě ta partie se mu musí rozpadnout. Jdeme na C5, jdeme na D6 a někde tady se ten černý vzdal. Wow, úplně překrásný. Překrásný, ale všechno začíná právě v tahleté partii, v tahleté pozici, kde si ten bílý dal plán. Ještě jednou, až se na konci tohoto videa na tu pozici znovu podíváte, tak vám to bude všechno jasný. Tak jo, co máme dál? A dál máme takové opakování, takže teď to bude rychlejší a já vám ukážu všech 10 diagramů a pojďte se na ně podívat, co byste hráli. Na tahu bílý, co si myslíte, že je plán? Plán je jít na D4, dáma D2 a dáma na H6. Jak je to jednoduché, když známe plány? Pojďme na další pozici. Kde je tady plán? Plán je tady zahrát G4, G5, dát dámu na H4, střelce na E4 a samozřejmě zaútočit na H7. Tak jo, a teď to bude samý. Natahuje bílý a jaký má plán bílý? Já věřím, že to máte. Jdeme se podívat dál. Natahuje černý. Jaký má plán černý? A vidíte, když znáte typické plány, jak vás to napadá lehce hnedka a najednou cítíte, že zase trošku hrajete ty šachy lépe. Tak jo, jdeme dál. Natahuje bílý. Jaký má plán bílý? No, výborně, výborně. Jde to skoro samo. Jdeme dál. Natahuje bílý. Jaký má plán bílý? Samozřejmě tady je na B4 slabinka, tak jenom připomenutí. Jdeme dál, natahuje bílý a toto byl hodně obtížný diagram, tak doufám, že jste si ho zapamatovali. Jdeme dál, natahuje černý
a musí nějak zautočit na E4, takže doufám, že jste si vzpomněli. A jdeme na další diagram, na tahu je černý a taky hodně pěkná partie. A asi budeme na konci. Je, na konci jsme, na tahu je bílý a jaký má plán bílý? Tohle je hodně příjemný a pěkný plán. Tak jo, jsme na konci, jsme na začátku a doufám, že jste si to dneska vychutnali. To byly partie Štajnice a příště si dáme partie Laskera. I tam se podíváme na typické plány, typické pozice a jak se zlepšit v šachách. Děkuji za to, že jste se dívali na tohleto video a děkuji, že jste s námi. Děkuji za každý komentář, like, dislike a samozřejmě za odběr. Přeju vám překrásné šachy a ať se máte fajn. Tak jo, zase někdy příště. Čau, čau, čau.